věř, no. Takže zdravím vás všechny lidičky u LOL Legends, tady s kamarádama, s Benžíkem, se mnou, Jezdec 12, jako za Maser.cz. Tady nemůžu vám ukázat, kdo tady je, a hoši, můžete se představit, prosím. Takže já vás tady zdravím ve večerních hodinách a my si tady jdeme rozdát 2-2, bude to jakože prostě taková vesnická férovka. A zase tam budu ležet ožralý na schodech, ale tak to ukončíme, no, tak zdar, no. Předávám slovo. Takže já vás taky zdravím a já budu hrát za Garena a spoluhráč bude hrát za Hekarima. Že to budou dva hovadi. Já tam budu najíždět autobusem a bude to jako zadarmo, Garenko. A tak to je, ještě jsem zapomněl říct, že já budu jakože taková postava paneláková. Já piju. Na co je to kvéčko? Já jsem si nic nekoupil, oši. On mi uteče. A zapomněl jsem říct, že jsem si nic nekoupil. Hej, proč to tady vyžral Maserko? Sorry. Já, ty vole. Já nevím. A za chvíli jsem tu, hej, že? Hej, o, se, to jsi dělal dobře. No. Nic nefunguje. Proč se nezabil ještě tam tím? A čím? Ty máš ducha. Joha, já vím, proč mě nešlo kvéčko. Já mačkal V a E. Kde je ten mečík? To naběh. A tak spíc. Já jsem Garenko, hoši. Mě úplně uřítí nějak. Já tady mám všechno na atak, že jo? Žádnej magic tady nemám. Magic 45, to je za 3000 jako. Na to nemáš, Maserko. Ne. Ne, na to nemáš. Ne. Na to nemám. Ne. Oh, věžka spuchlená. Oh, do ní! Počkej na mě, Maserko, počkej. Bacha, by tě nepřijel autobus, ale. Dávej pozor. Kdyby to spadlo. Jo. Jo? No. A ta pěška mě nic nebere vůbec už. Co to mají za zvláštní boty? Jo, já? No. Ty boty. Masere, proč si kupuješ na tu? Na Magic Resist. Teď si říkal Magic Resist, ne? No, ale to jsem říkal jakože Patrinovi. Ne, to si říkal mně. No ale my nehrajeme spolu, víš? Aha, jo, sorry. Jseš odsaz, ty vole. Jsem si to poblejil. Hele. Pojď ti. Pojď mě bránit, pojď mě pomoct. Nemám čím teď. Hekary, hekary. Ten tě přejel, zab ho. A skapu do rána. Zapije, Maserko. Bam! Zabij ho. Já mám kill. Ty tě, dobře. To není špatná postava, tohleto. Taky docela dobrá. Jo, on se nechá kuchnout. To abych tě nemohl dorazit, viď? No ty bys mě nedorazil, ale hlavně já potřebuju nakoupit. Zdry, jak se tam chargenu. Kdo, já? Jo. Co je tam moje ultinka vůbec? Na co je to? Že jsteš, jakože, nechci to říkat, ale jsi asi tak 6 vteřin nesmrtelný, možná víc. Jo, když on nic nebral, když tam nabrej vždycky. Tě chci zeblejt a nemám. Ah, ty jsi se hodil na to.
Kde je? Kde je? Jsi nesmrtelnej! Ivan utíkal na škod... Ty asi na to musíš zvyknout, že on ještě ožije. Víc jsem nebyl nesmrtelnej. Ale skoro jo? Víc jsi na čtvrtince držel týden. Jo. Ty nás... Bachar! To vyplazuje jazyk tak na dálku, jo. Co? To blije? Večír. Aha, on mě odhodil. Co je, ožije nebo neožije? Neožije. No, ty zmetek. O, ještě jsem. No ale ty jsi jako už kuchl tím, jak zbožil, víš? Aha. Jo, tak to já nevěděl. Ne, ne! To jsi mi zkazil náladu. Hej! Lagi! Mám dělal šedé, jo? Jo? Mě se to seká. Břem a serko, břem. Jo, zatím to ujde. Ale já nic nemám. Jsem tanknutý. No, ty jsi mě nahrnul. To spadlo. Furt maserko mě vyndal jen kvůli tomu, že jsem stál pod věžkou. A měl jsem asi tak 200 ping. A to je hnus. A. Bych měl zdrhat. A je po mně. Double kill. On spodběh špatně. Zatím se to vyvíjí tak nějak zhruba dobře. Ne, ne. To Erko se mi líbí. To je kokot. Já jsem si chtěl dát execute, a on mě nabral. Jaj, co tam stojíš, tak pojď. To je můj hlídací pejsek tohle. Já si chvilku počkám, já potřebuju goldy. Kuchat! Kuchat! Jeď autobusu! Já to tanknu! Já i to tady budu do rána. Vole. Dělej, kuchej ho. Já nic nemám teď zrovna.
Nemám manu, nemám manu. Sorry, musel jsem tě nechat. Jo, v pohodě. Tank tam nechá keríčko, to jsem snad v životě neviděl. To je takový šmejk. Jak mě zbořil, ne? Máganle. Pojď, já to tanknu. Počkej, už tě nenechám. Už tě tady nenechám. Počkej, počkej, ty mě taky nenechávej. Jdem do ní! Do ní! Le. On má to na síračku, že? No! Ale ty tím nabráním vůbec nic nebereš. Já? Jo. Neuteče, on neuteče. Jak si frčí pro lékárny. A musí jít znovu do boje. Ty jsi mě dobře nasměroval. Kuchat! Kuchat! Je špatně. A tam nedoběhnu. A, uteč! Uteč! Ale ty nevydržíš víc než já. To prostě nejde. Ty nemůžeš vydržet. Uteč, mamánku, uteč. Pojď. Ty prostě nemůžeš. Já se radši dohýlu, já si tady takhle stoupnu, mám 23 za vteřinu regen. Oni mě zase zbořili, to neplatí. Dobrý. Pojď, pojď autobusáku, pojď. Já šulej mě na silent. To drhám. Ty jsi ho tady nechal. Zase. Jsem tě tam už zalekal. Jo, jasně. Ale zhebli jste oba. Prostě jsem ho tam musel nechat. Jak už tam blil, ono skoro vyndal. Maričo. Půl vteřiny. Dělej, jdem k ní, nevím to rozbit všechno. Hele. Jedem! Jak Patrin kupuje jenom vizážky. Ty
Masérko. To si taky teď koupím. Mám jednoho runika, to je dobrý. Masérko, kam zase lezeš, vole? No nikam. Je po mně prostě. On je v ultině, on vydrží moc. Ale já mám za jednu sekundu rampej. Stojně. Prostě nemůžeš jít proti Garenovi. Kdyby jsi byl sám, tak jsi mrtvej. Ne, nejsou. Prej, dal mě 653. 1200 mě dal. A ty Garenko mě dal 1300. Zase rekonek. Jo, prej, dám ho. Mě nedá, nedá. Se Fink a hraju, majstre. No a teď jsem říkal, že tobě říkal, že to, že 300 už se ti hází reconnect a teďka máš o tolik víc a v pohodě. 1200 já hraju. Teď jo, jsi v pohodě. No já mám 131 a jdu do něj. Kde jsi? Jdeš na spawn. Ty jsi štanknutý jak cip, tyjo. Takový silence, jednoduchý. Dělej, kuchej ho. Snažím se, ale jako... Nedoběhne. Vždyť jsem ti dal silence, boha. Je imun. Nestýl, co tady pod věžkou kuchám. Ty jsi v ultině, ty žebráku. Ty mi držíš moc. Ty jsi healer hnusnej. Dej ho. Nedám. Dělej autobusák. Nedá si mě. Ah. Kdyby tam nedojel autobus, tak se tě sundal. Tobě nebere nic ani věžka. Škoda, škoda. Ty jsem neměl tormail, kdybych měl tormail, tak tě sundám. Oh, on ji zabil. Dobře, dobře. A jeho pasivka 600 vzala. Už běžím. Braňte to, braňte to, braňte to. Zab ho, zab ho, zab ho, zab ho. Zemří. Zemňaky. Ty skapej do rána. Ujeď, tak skapej. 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 Ujeď. Ujeď. Masérko ti ho vyžere. Vyžral mě ho? Jo. Ne. Ne? Nevyžral, ne? Ne. To se mi líbí, jak to, ale když za to hraje někdo jiný, tak se mi nelíbí, že na mě někdo blije. Nech to, nech to, nech to. Dělej, masérko. Pojď. Masérko mě nic nebere. Taky nic nemám, že jo? Dělej autobusák, pojď. Tere, si tam dávám obky. Rychle! Zej autobusák! Ne! Já vůbec zase nevěděl, kde jsem.
Dorazí. Nedorazí, on mě nedá. Jsi tam vyjádu, kola. Zerám tam to musá. Tak jsem štěl. Pre, jak jsem mu dal ultinkou za takovej kus. Ultinka tisícovku. Ty vole, tak ho tekni aspoň. To nic nebere, mě to musí dát 3 rany. Jo. Ace. Vy jste nás úplně vyaceovali. Jsme dobří, no, prostě. Jdem, dělej, zavalíme tomu. Tě healnu trošku. Jdeme, dopředu. Do útoku. Ne, nechoď tam první. Jak si dal zaslu ten díkro. Tak dělej mě, pojď pomoct. Ty jsi minul. No. Ty hajzle. Já nevím, kam mám dřív. Mě nedá. 2000 mě dala věžka. Ty jsi hrozný tank. Vy byste mě nedali bez té věžky. Bo... Ty bys mě určitě nedal, Garenka bych si sundal. Nesundal. Nechte nás nafidit trošku. Nerozbíjejte to, jak tam běží. Počkej ještě chvilku. Ne, ne, Stihnul jsem to. Jo. Ale patří nás mohl sundat. Dělej, jdeme do útoku. Hala. Stejný má magic resistance, to armor. Cože? Jenže oni mě vůbec nedávají kouzla, ať mě je na hovno magic resist. Já to tanknu! Ujebo tanka, dělej jebo. Prostě Alistar v ultině, to je impossible. Oh, já nevím, teď co mám mačka dřív, kurňa. Patrine, uteč! BAM! Ešujem. Cooldown je na sekunda, Rampage. Jo, to nemá vůbec žádný cooldown. Když máš 60% cooldown. Vem si lékárničky, já se dohýluju časem. Já mám 4 ability. To je hodně. Ty vole, si dokupuješ za stračky. No podle toho, co tam je. Kupuje dobrý věci. Vem si lékárnu, ty hňupe. Já už jsem skoro dohýlený, já mám skoro 40 za vteřinu. Ugh!
Já, mě to hitlo. Je takhle, ještě když Jakuby žije, než to, tak... Tyjo, já mu vůbec nic nedávám, on je zase v ultině. Je serem ho, až mu to donde. Kašli na něj, až mu to donde. Už mu to došlo, mám takový pocit. Už mu to došlo. Máme 50 sekund. Ne, on je zase narval. Ale to nic nebere skoro. Tak já nemám nic od toho routoku. Kriple! Dělej, do nic! Děkuchá věžka, já tady na to kašlu a to nebudu to dělat. Uteč, zapni paňskou jízdu. Chceš silence mu tady. Musíme jít prostě do nich. Ne, nemůžeme. Já nemám manu, nemám nic. Budu zarábať prostě, Kdybych měl manu, tak vás sundám teď. Oh, shutdown. Hej, on prohraješ, on se vyhiluje. Dělej zapni dvojitý bo. No, to je ono, tím se, to ti zachrání život, jo. Skurvený, kdybych měl manu, jako sundám hned. Prostě zrovna mi došla mana, no. Mana lisohlávka. No, protože ty zapneš ultinu hned, jak to jde prostě. Kdybys neměl tu ultinu. Jo, kdybys, tak asi vole. Kdybys neměl tu zbraň, tak se úplně v hajzlu. Kdybys neměl 13 skillů, že jo? Tak bych tě sundala k nic. Bych si vás povodil tady všechny. Ability power a... On už zase staví 4 thornmaily. Pojď, pojď. Jdu. Tady máš lékárnu. Bam! Bojím. Ještě, počkáme se, až dojdou. Si dolehnou zatím tam mezi věžky. Ne, pojď sem. No, když se snažím, ono to nejde. To je od toho. Běží, jak na něj naběh. Bam. Běží jak ten, pojď, tyhle z jednoho komiksu, tak to tanknu, směšně. Já to tanknu. Bam! Nenech ho tam dojít. Bam! A bam! Ty vole, synáce. Tyjo, jak můžeš tak vydržet, to nechápu. To nejsou fultině teď. No já vím. Bam! Kde jsi ho vykuchl? Přímo na spawnu. Bam! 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 To je takový šmejt. Bam, bam, bam. Pojď sem. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Mě dožen. Jsem se překlik, co? A nemám manu do hajzlu.
Sundej toho. Sakra. Neuteče. Nejo. Jsme ejsnutí. Někde po mně. Pojď laser, laser! Jo! Ježíš, co je? On se mi nehejbe. Riko. To tam vykuchaj, než se to připojí. Réko, kokola, loa. Set, tak už nemůže být lepší. No asi když jsem měl to. Hej, trošku potišejc, nemusíš tady jezdit autobusem. On se mi zas nehejbe, zase mám Riko, ne. Budu jeblej. Ty vole, já to je vykuchli, jo. No. No jsem se nemohl hejbat, že jo? Jsem ho umlel. Zase se nemůžu hejbat. Kam si jako myslíš, že jdeš? Jako již, mate. Ne, to prostě nejde. Ty jsi full tyně, ne? Jo. On je full tyně, ten žebrák. On ti to rozkuká celý, jo. On je někam pomná. Pojď, musíme se pomstit. Ty vole. Hej. Co to je? Vem si taky lékárnu na manu. Ještě to nerozkuchejte. Ještě si chci koupit jednu věc. Ty vole, já jsem nevěděl vůbec, kde jsem teď, jo. Tak běž do ní. A nemám čím. To už dodělají mobky, jak to tak vypadá. Ne, nech to bejt, stoupni si tady. Tady bude final battle. ...74 armoru. Magic Resist. Kam zdrháš furt? Já nikdy nezdrhám v bitvy. Protože vydržíš strašně moc.
Já si stoupnu vedle tebe, to bude dobrý, ne? No, on mě v tom nechá, jako, ty vole, to seš hráč. Pojď toho dáme, on. Ne, vykucháme to dřív, on to nestihne tak rychle. Ne, počkej. Tak se vrať, hovado. My to rozbijem dřív, tak jako... Ale já už mám víc jak půlku. To se obukli. Jo. On si to vybral, takový konec. Já si to zkusit, jestli bych to dal to. Tak jo, se rozlučte. To... Zas někdy, lidi. Takže... Zatím dobrou noc. To by continuovat. Končím.